klukama nic jiného než fotbal. Tak a tady vlastně ta klubová i hráčská atmosféra, taková, jaká je tady na Slavii, úroveň, to vás jakoby pohltí a vtáhne do toho mančaftu, takže po sportovní stránce je právě fotbal to, co mě momentálně naplňuje spousty zážitky, jak na hřišti, tak i mimo něj. Tak z mého pohledu i pozice útočníka je to samozřejmě střelení branky, která může napomoct vítězství Slávy. Dál je to předvést nějaký výkon, svou hru a tím nadchnout těch málo diváků, který sem chodí, sklidit nějaký aplaus. Hlavně, jak říkám, no, pomoct tomu týmu skorování té branky. Největší dosavadní úspěch je pro mě nosit dres Slavie, nebo díky Slavii se můžu posouvat výkonnostně i jako osobnost dál. Potažmo je být součástí reprezentačního výběru a získávání některých individuálních ocenění. V první řadě získat ze Slavie mistrovský titul a tím se přiblížit v lize mistrů té fotbalové špičce. Reprezentace, co se týče reprezentace, tak určitě uspět nyní v kvalifikaci na mistrovství světa. Krátký a vystužený.